Jo, jsou si barvní. Já si zdá, že jo. Tak jeden. Pavlík a Majenka. Tak já si to budu muset komentovat, jo, že vždycky, že to je Majenka a to je Pavlíček. No na tom videu nevím, jestli to bude poznat. Kdo je kdo. Pavlík ten se krutí normálně. To tak udělají, jak oni se v bříšku chovali, jo, že? Pavlík byl jako větší a takový to. Jasně, Ivo, ne, já jsem přece říkala, že se domluvíme. Jo, dobrý, no. Ne, já bych měla, a nevadilo by vám to, kdyby to bylo to rychlá, teda, přijeli jste tam. Zachceš kluci, že? Nevadilo, protože jsem si myslela, že nemůže říct mě, máte telefon, ale nevím, jo. Kačka ta... Nemůže to být tam, nebo klidně vás pozvala špatně, jo, mně je to jedno. Pošlem, co si dělali odpoledne. Vidíme růžovou šcině. To nás jak oni potom smějou, ale zatím by je stresovali tou studenou vodou, víš, nebo teplou. Pro ně je lepší zatím nechat je s tím máskem. Tak